Máš si po nějakém šutě, ty vole, do prdele, ty vole. Pojď. A to máš! Vemte tam tu hliníkovou lopatu, ať má pádlo. To bude jistý. Dojděte do budy pro hliníkovou lopatu. Dejte mu pivo někdo. Nebo vidle. Kubo, jak je? Já mám dost, jako, vole. Trámku. Unese nás to s Milanem? To viděl, hodně úplně. To je paráda. Tam kovová Hoď mi to. je tam cesta na konci. Jo. Paráda. To naučí se přesně chytat. Drž jo. Kreslení tady věte. Bacha, Pojďte, já to držím. Poslední to držte. Dej mi to pivo hlavně. Pojď, pomalu. Tak jestli tam budete holit brko, tak to si dám taky, teda. Dobrý. Dělej. Ne, to ne, to je Padlo. Padlo, ne? To ne, to lopatu. Jo, počkej. Bude mi to lopatu. Tak to neprodej. Počkej, to pivo. To pivo, hoďte si pivo. Pojď pivo. Prostě ho tam hoď, vole. Já tady máš pivo ještě. A dej mi to pivo, to je moje. A to druhý. A odraž nás. Pozeď. Jedem. A plav. Ne, tak ne. A teď by to fakt chtělo vzduchovku, ty vole, do píči. Teď by to fakt chtělo vzduchovku, vole. Ty vole, to jo, aj pěkně, žhavíka, jo, je vajgla dolů, je to ultra sviňárna, abych to udělal, jako. Já taky, vole. To bych měl tak 1 000 000 bodů, jako, ty vole, to všichni začali. Všichni začali to bylo lepší, než věř tomu. To bylo lepší, než ty moje paštiky. No to si běž, jako, ty vole. Jo, co jim provedem. Proč jsou tu vidle, vole. Jo, to bude kobra. To bude paráda. Jestli tam nikdo nezahučí, tak to bude nuda, jako. Já čekám, že ho spadne, vole. No já právě si myslím taky. Nebo to praskne, musí to prasknout. To nepraskne, a podle mě tam je to spadne. Aspoň ten softový kar, tím bych to... přijde a prostřelí to. Víš co, tím softovým karem bych to pozastřelil taky, vole, já ho nemám, vole, já ho doma, vole. Někdo z dálky, no. Tím bych to prostřelil hovno, vole, já to nemám, už by se to nemohli dostat, vole, jenže ono by to vychystalo, vole. My popadali, když se začalo upakovat, my popadali ty vody, vole, stejně, vole. Že ono to má, vole, vlastně, vole, dvojitý telety, ne? No jo, to by, vole, jak by začalo ufoukat, podívej se sedí, vole, by popadl jak švesky, vole. Jo, by to bydlo. No spadnou, vole. Doufám. Chtěl bych nějaká dlouhá věc, to tím pomůžu. No stačil by prak, jako, ty vole. No, možná bych ho narval do hlavy, teda si. Ne, vemte na lopatu, ty vole, ty žhaví, vole, bude jim to házet, vole, do toho, ne. Ale, teď to houpají, ty půjdou. Někdo zahučí to, ať tam někdo zahučí, ty vole. Ale spolu, to je roštípnout. Ale, hoď jim to tam takhle, vole. Co tam s tím klapkem? Jo, hoď jim to tam. Dělej! Jo! Aby to nebyla zase taková úplně pohodlná.
No to si jenom myslíte, vole. Ale jako ty šutry nejsou staží nápad, tak jo, ty vole, do píči. Podívej jenom to kolečko, vole. Třeba by něco projít. Já taky. Jo! Ty vole, teď zažijete panáčce, ty vole, extrém, vole. Víš co? Nebo tu, toč, Ty vole, to točíš. někdy rozpali, vole. Hele. Jo! No! Jo! Nátěr! Já mám dost, vole, z vás! Víc šutrů! Toho mě nezapí. Ještě! Dobrý! Ondro, pojďte jim tam házet tu vodu, vole, ať se potopí, vole. Ondra, koupí, jo. Na tom poprvé. Tak to ne. Tak to je brek tohle, ty vole, to děláš prdel. Byl na ten jako řadu na hubě, ten hůj. Jo! Já mu to někoho zabíru a Ondra, někoho zabíje jako... Takový štěstí, že někoho zabíje. Tak je úplně Tam se hodí od 5 tunovej kamen, ty vole, už to vidím, ty vole. Už plavou pryč, bacha! Ondra, dobře, ne. Ondra to dovolí. Jak mám to práci tohle? Víťo! Víťo! To nemá chybu. Na mrtě to kolik. Jo, poslední show. A ty se moc nespíme, ty jdeš, Vicky, no ne, ty se moc ležu, kamaráde. To víš, že po něm půjdu. Paseo! Paseo na brak! To tam plně budeš někdo zjistit. Malej! Dalej, kamaráde. Čapa! Hovi si nápadí. Jdeš celej, vole. Tohle pojď si, vem ho, helej, tohle. A jdeš. Celej? Ty vole, to... No jdem. Pojď jo. Já jsem úplně mokrý, trávko. Já jsem... Oni budou všichni. Já vím, ty máme taky mokrý tady.
Nechte ho! Ty vole. Může prostě hodit ten kamen, víš? Tak to je za to. Jo, ne. Do prdele. Je? Všechno. Asi máš asi šťáv, ne? Nechte ho! Oči, jak to jsem slyšel, vole, jak to jdu pryč, jo. Dělej, ty vole. Tohle to jsou věci, vole. Tady tam půjdeš. Já taky. Tak Ondra, podlož koťák. Ne. Nátru. Počkej. Nech tu ten mobil, vole, já nevymluvuj. Já vem se tady foťák, budeš zatáčet. Ondra, pojď dobrovolně.